Vítejte u Čakovických zprávěček. Jeden z bytových domů v Mijavské ulici v Čakovicích má velmi špatnou střechu. Stávající krytina je tak poškozená, že dochází i k zatékání do některých bytů. Radnice už vybrala dodavatele opravy. Kromě toho v lokalitě u stadionu v současnosti probíhá také velká rekonstrukce dalších bytových domů ve vlastnictví městské části. V zámeckém parku se nachází pramen, který je v současné době už podchycen a stabilizován kamenným opevněním. Je ale potřeba dořešit ještě výpust, která není v ideálním stavu. Radnice nechává vypracovat projektovou dokumentaci. Chodníky v severní části ulice Plainerova v Čakovicích čeká oprava. Rada už vybrala dodavatele. Bližší informace o opravách chodníků třeba i v jiných lokalitách přineseme v samostatné reportáži. Radnice připravila projekt na rekonstrukci ulice U Párníků. Počítá například i s vytvořením nových parkovacích míst, úpravou cest i rozsáhlejší údržbou veřejné zeleně. V současné době je projekt ve fázi projednávání, realizovat se pak bude v průběhu několika let. 9. září se uskuteční první ročník tzv. Zámekfestu. Na jednodenním hudebním festivalu vystoupí na 7 kapel. Akce bude probíhat v zámeckém parku od 14 do 22 hodin. Pokud se zalíbí občanům, může se stát tradicí a pokračovat i v příštích letech. A to je od nás pro dnešek vše. Tak na viděnou, zase příště.